Já jsem včera měl takovou přednášku z Libně, Hrabal jako býtník, jako taoista a jako formalista jazyka českého. Dneska se víc zaměříme na to, že byl formalista. Mě ta moje pololáska řekla, a tím mě trošku navedla, správně, když ten Hrabal prostě žvaní a žvaní, je to o té formě a to sdělení poselství význam, smysl, tam často už ani jako není, absentuje, chybí. No a taky řekla, že hodně vaším synonyma a akademicky příliš to prostě ukecávám. Takže pojďme to říct vlastně stručně a jasně. Jo. Proč formalista? Ta jeho definice pábitele je skvělá, že nikoli pábitel si vybírá řeč a jazyk, ale řeč a jazyk si vybírá pábitele, aby skrze jeho ústa mohla spatřit sama sebe, tedy poznat, pochopit sama sebe a dokázat si, co umí. Až jak si jako sportovně jako jít ještě na tu vyšší a vyšší metu a realizovat plně ten potenciál, který v sobě má. A bavíme se tu o jazyce českém, o češtině. Protože, jak mi řekl dobře ten Martin Pleva, máme jako v jazyce takové dvě základní složky, morfologii a syntaxi. Morfologie je to tvarosloví. Morfé, forma, tvar. Logos, slovo, tvarosloví. To je to ohýbání slov, kdy my spoustu informací dáváme do toho slova samotného skrze skloňování, časování, pády, přípony a tak dál. A pak máme syntaxi, syntax, to je větná skladba. Je to tedy větní pořádek slov ve větě, jak jdou za sebou. A když nějaký jazyk má hodně komplikovanou morfologii, jako třeba čeština, tak má naopak jednoduchou syntaxi. Protože většinu informací dáme do toho slova a nemusíme pak ty informace dávat do syntaxe, tedy do pořadí slov, jak jdou za sebou. Nemusíme tak bazírovat a lpět na tom, jestli je podmět před přísudkem a kdy je příčestí minulé a kdy je co. A nemusíme si pak ani ty věty rozhodovat předem v hlavě. Ale můžeme mluvit tak říkajíc volně. A ono, i když morfologicky třeba se někdy jakoby přebretneme a řekneme to špatně, špatným pádem nebo skloňováním, tak to je stejně jedno, ono se to dá pochopit. Když na tu syntax vlastně nemusíme hledět. A podhoubí tohodle rozvinutí jazyka českého je samozřejmě hospoda. Primárně pražská hospoda, kde to rozvinul Jaroslav Hašek, který seděl v těch pražských hospodách, a pak to rozvinul vlastně ten modus hospodskýho vypravěče v pražský hospodě, kde si dává Plzeň, rozvinul do monologu Josefa Švejka, dobrýho vojáka Švejka. Ale jelikož chlapi jsou sportovci a bojujou a Hrabal měl rád fotbal, celý život byl fanoušek, jsem se dozvěděl až teď, dneska, tak vlastně Hrabal to chtěl rozvinout tu češtinu ještě dál. A šel do monologu Strýce Pepina v Postřižinách a do monologu starého Hanti, který v lisovně balírně starého papíru na ulici Spálená v Praze vede dlouhé vnitřní monology, inspirován tím, co lisuje, těma knížkama, zejména starým mistrem Číny, Lao Tse, taoistou, a mladým mistrem západu, hebrejcem židem, Ježíšem Kristem. Takže to jsou takový dva monologisti, kdy teda vnitřní monolog má ten Hanťa, příliš hlučná samota, proto příliš hlučná samota. Jo, on jakoby, to jsou samomluvy k sobě samému, jako má Marcus Aurelius, filozof na trůně, starý římský císař, starověkej, hovory k sobě. To příliš hlučná samota, protože on vlastně žvaní, ale sám pro sebe, a je to jeho interní vnitřní monolog. A potom je tady vnější, externí monolog, a to je ten strýček Pepin v Postřižinách. Takže vnitřní interní monolog Hanťa a vnější externí monolog strýček Pepin. No a potom experimentuje s tou prózou ještě dál Hrabal, že udělá celou knížku, která je jenom jedna věta. A pak ještě dál, že odstraní interpunkční znamínka, zejména čárky, které oddělují jednotlivý jednoduchý věty v rámci toho nekonečného hrabalovského souvětí od sebe. Takže je to vlastně jedna věta, jedno nekonečné souvětí, kde se na syntax totálně vlastně tu syntax neřeší, zcela ji vlastně neřeší a takhle to pak může rozvíjet dál. No a to hrabalovské nekonečné souvětí je
vlastně ukazuje, kam až ten český jazyk díky té volné syntaxi může zajít. A začalo to v tom plebejství, začalo to v Praze, v pražské hospodě, a Hrabal s tím měl poprvé zkušenost v Židenicích v Brně, jako malý děcko, když ho tam tahal dědeček, otec matky s babičkou. A pak s tím měl samozřejmě zkušenost v Nymburce, v Libni hodně, v těch hospodách libeňských, no a pak samozřejmě u Zlatýho tygra na Husově ulici na Starém Městě pražským. A když teda ta polopřítelkyně, řekněme, ukázala, hele, on je to formalista, jemu jde o tu formu jazyka. Tam už chybí často prostě to sdělení, ten obsah, jo? Obsah zprávy, ta semantika, to sdělení, ten význam. Vlastně už ani nic neříká ten Hrabal, jo? Ta řeč jenom teče, jako ten prout. A to si ten Hrabal jako uvědomuje, jo? Samozřejmě dělá to schválně. A jakoby dělá to do extrému, jo? A ukazuje, co to vlastně je řeč. Co to je řeč obecně a co to je pak česká řeč konkrétně. Která to umožňuje víc než některé jiné jazyky, které mají takovou jako tuší syntaxi a musíte si dopředu rozmyslet, co vlastně chcete říct, abyste ten rigidnější tuší větný pořádek, to pořadí slov ve větě jako splnili. No a když pak my teda vidíme v plný parádě, jak ta čeština vypadá, tak vidíme několik věcí. Jednak vidíme to pábení, to pábitelství, kde teda ten pábitel převleče do slov celý svět. Celý svět, to děsivé reálno, řečeno s Jacquesem Lacanem, převleče, transformuje do slov, přetaví to do slov, tedy do důvěrně známé mateřštiny. Tedy do symbolična. Z reálna do symbolična. Z toho řádu reálna, který je hrozivý, traumatizující, zraňující, děsivý, krutej, mechanicky nepochopitelný, to převede do symbolična, tedy do takzvané reality, z reálna do reality, z reálna do reality, to tedy je symbolicky konstruovaný, společensky, sociálně konstruovaný reality. No a pak je to pro nás jako důvěrně známý, blízký a můžeme to těma slovama ten svět měnit. Jak to má ten Hans Blumenberg, jak jsem říkal, tu metaforologii a metaforologie dějin, my těma metaforama vhodnejma můžeme měnit svět. Opravdu slova dělají věci, jak to má John Langshaw Austin, my slovama měníme věci a dělat těma performacema. Když třeba řekneme, beru si tě za manželku, nebo odsuzuji tě k trestu smrti, nebo zprošťuji tě obvinění, zprošťuji tě viny, nebo odpouštím ti, nebo naopak viním tě a zazlívám ti. Tak nejenom, že řeknu nějakou větu, ale já tím dělám věci. A když ten pábitel vypráví a vypráví prostě dlouhý monolog, nekonečný, tak mění svět. Mění ty vzpomínky a mění svět kolem, těma slovama, ho začarovává a přičarovává úplně jinak. A najednou je pro nás důvěrně známý a konejšivý a hrabalovský a z té hnusné, prochcené Libně, z té periferie, se stává surrealistická, dadaistická, nadreálná, snová krajina, čtvrť, která oplývá nikoli už obyčejnými plebejci a dělňasy, ale svatými lidmi, který mají perličku na dně, který mají prostě něco skvělého v sobě. A to všechno dokáže jazyk. Kor užvaněný jazyk, který vlastně až tak mele, že nedává prostor samotné realitě, jakoby tomu reálnu se projevit a překrývá to reálno tím symbolickým řádem, tím nekonečným řetězením signifikantů, tedy znaků, překrývá a tím vlastně ten cizí svět je najednou pro nás známý, blízký. Protože je přeměněný v mateřštinu. V mateřský jazyk, jak na nás mluvila ta maminka. Najednou je to v pohodě. Najednou je to prostě maminka. Najednou to není cizí jazyk. Teda cizí jazyk, cizí svět. Je to svět velmi blízký. Svět nám velice sympatický. Protože je to svět oděný do českého jazyka, do češtiny. Svět oblečený do češtiny. Což je mnohem lepší svět. No, to je jasný, to je banální.
A pak je tady ještě jakoby druhá věc, taky dost zajímavá, myslím si. A to sice, když takhle se žvaní bez smyslu a významu, když se žvaní jen tak, jakoby prázdně, vyprázdněně, jenom tak, prostě se žvaní a žvaní a žvaní. A fakt v tom nekonečném monologu, tak ta řeč spatří sama sebe. Jakoby. Nebo spíš ten posluchač, ten čtenář, spatří tu řeč jako v plný parádě. Protože když přežene tu svoji vlastnost, ta řeč, když najednou opravdu to přežene a začne popustit ty stavidla a fakt začne mlít ta řeč, tak najednou víc si uvědomíme to médium té řeči. Víc si uvědomíme, jak má ten McLuhan medium is message, tedy už samotný to médium je ta zpráva, je ten obsah, samotná ta forma už je obsahem. Samozřejmě ne úplně, je to přehnaný, ale do značné míry si uvědomíme, že tady máme tu prázdnou jazykovou formu, která stereotypně strojově kolotá, jako věčná řeka, věčný proud, kolotá, kolotá, mele se mele. A vidíme to, čemu ten Jacques Lacan říkal, to nekonečné řetězení signifikantů, tedy znaků, kde se zdá, že oni konečně odkážou k tomu reálnu, k té věci samotné, věci o sobě, té thing itself, nebo ding an sich, věc sama o sobě, a ono ne, oni odkazují jenom na další znaky. A je to nekonečná struktura, síť znaků, která je zacyklená. Je to uroboros, je to had, který kouše sám sebe do ocasu. Je to vlastně nekonečná struktura, která nemá začátku ani konce. Je zcela zacyklená. Zastanu. S lidičkama? A ono by se toho Hrabala, kdyby ten Hrabal psal francouzsky, tak už by se ho dávno chytl Michel Foucault a Jacques Derrida a Gilles Deleuze. To znamená ti poststrukturalisti, kteří by si všimli toho, jak on vlastně demonstruje v tom svém textu. On demonstruje tu anonymní řeč, která vlastně se vede, která prostě teče jako jakýsi nekonečný systém, který daleko přesahuje vůbec toho spisovatele, toho autora. Jak to tam ten Hrabal říkal? Ne jako by si pábitel vybral řeč, ale jako by si řeč vybrala toho pábitele, toho autora takzvaného, a jako by díky jeho ústům mohla spatřit samu sebe, tedy poznat sebe. Jako Hegelův duch poznává sebe skrze lidský díla, tak řeč poznává samu sebe, spatří samu sebe a poznává samu sebe skrze nás lidi, tedy jako jakýsi flétničky nebo nástroje, jakýsi flétničky nebo nástroje. Tu řeč vyluzujeme, produkujeme a ona vlastně nás ovládá, jo. To je takový to Foucaultovský smrt autora, že vlastně ta řeč je tak velký systém, že my z ní chápeme jenom zlomky a my jsme spíše než producenti té řeči, jenom reproduktoři. Jenom jakože ta řeč nás používá. Jako kytarista používá kytaru, tak, nebo pianista piano, tak řeč používá nás. Že jakoby skrze nás se reprodukuje, skrze nás ta řeč vůbec může existovat, ale je to jakýsi jakoby parazit, který cizopasí na našem mozku a našich mluvidlech a skrze nás se jako produkuje. Ale má to jakoby bonusy, že jo? Toho Hrabala to konejší a ty diváky to konejší. Je to takový vlastně nejenom hospodský vypravěctví, to taky, tady je tak debilní, skurvená ta Praha, furt tady něco houká, tady je to tak vymrdaný. No. A nejenom, že je to vlastně hospodský vyprávění, ta řeč, ale je to navíc taky vyprávění pohádky. Prostě, když pohádky vypráví nějaká babička, vypráví pohádky, že jo? Tak takhle, a nás konejší, takhle jsme byli zvyklí
jako malý, že jo, nám vyprávěli pohádky a na začátku lidského rodu si vyprávěli lidi ty mýty, což byly taky takové pohádky, ty mýty u táborových ohňů, v těch jeskyních a tak. Takže my jsme zvyklí na to vyprávění, že nás uklidňuje. Ten cizí nebezpečný svět pro nás činí blízkým a známým a bezpečným a klidným. Jo? Kdy pak místo zasraných strašnic tady máme klidný Karlín. Místo nebezpečných, špinavých a neklidných strašnic tady máme klidný, čistý a bezpečný Karlín. Že? No. To znamená, to ten Hrabal jako využívá na maximum. Jo? Že my můžeme strávit s Hrabalem život. On byl grafoman a jak vrstvil ty slova, tak my můžeme furt to číst a furt to poslouchat v nějakých audioknihách a nám furt šeptá do uška, nejenom jako hospodský vypravěč, to na prvním místě, ale jako ta babička, co nám, nebo kouzelný dědeček, co nám říká ty vyprávěnky a nebo těch táborových ohňů. Ale tam je podstatný to, že on tímhle ukazuje, jaký nekonečný a do sebe zacyklený systém ta řeč je, jaký je to uroboros, který opravdu kouše sama sebe do vocasu, zacyklený nekonečný řetěz znaků, který náma prochází, nás využívá, tedy ne já využívám řeč a používám řeč, ale řeč využívá a používá mě. Řeč jako mnohem komplexnější systém, než jsem já sám v mnoha bodech, jo? Tam tolik těch slov a sousloví a kliše, co používáme, ani nevíme proč a jak, ani nechceme skoro. A když to někdo přežene, jako ten Hrabal, ten sportovec, fotbalista, a ukáže, kam až ta řeč může jít, tak to vidíme v plný parádě najednou. Řekneme, do prdele, ta čeština to dokáže ještě víc než angličtina, protože není tak poutaná tou syntaxí, pevnou příliš, jako má angličtina nebo němčina. A dokáže to prostě víc, jo? Dokáže to víc, ta čeština. Já jsem chtěl trošku do klidu. Jsem vystoupil na Karlínském náměstí, aby tady bez děk zpíval páni hasiči. Což taky vlastně Hrabal. Nekonečná řeč lidová. Taky je to vlastně páni hasiči, co jste dělali. Že jste nám ten pivovárek a to jsme u piva. Že aby takhle mohl Hrabal žvanit, tak potřebuje mazivo, potřebuje mízu, potřebuje energii, což je právě pivo. Jo. A v tom měl vlastně Hrabal unikátní, jakoby unikátní životní situaci, fakt šťastná náhoda, spojilo se hodně věcí. Miloval pivo, mohl chlastat, protože měl dobrý geny, nekurvilo mu to prostě zdraví, mohl tady být dlouho, svěží dědek, neměl pivní břicho. Žil tady prostě dlouho. Ještě byl to vlastně feťák, narkoman, smažka na etanolu, na alkoholu. Byl to alkoholik na pivu, ale ty pivní feťácký doupata, zvaný restaurace, hospody, knajpy, byly všude. Ještě v Praze, že to pivo bylo dobrý. Pivní kultura rozšířená. A bylo to bráno v podstatě jako cnost. Ne jako neřez, ale jako cnost. A opravdu, když teď jsem byl v tom Velkém Mlýně, na Libni, tak tam, kde Hrabal byl, tak to byly hlavně hospody, všude možně, jo. Ať už v Praze, samozřejmě, na té Libni hlavně, ale nejen, jo, u Zlatýho tygra. A prostě všude, kde on chlastal, jo, i v tom, samozřejmě Kersku, že jo, i v té Sacké, i v tom Hradišťku, všude prostě byla jakákoliv knajpa, tak on tam prostě chlastal. Takže vlastně do určitý míry je to i oslava alkoholismu a dosti nebezpečné drogy, kterou etanol je, jo. Takový jako, když Tyler Durden je zase na piku, tak ten to má horší, protože piku je kriminalizovaný, piku je braný jako hodně ten hard, tak to má i zase tu nálepku, že to je hodně hard, to jo, ale je to takový pokoutní a není čistý. Nemůžete si prostě zafetovat nějakým feťáckým doupěti, pikařským pořádně. Musíte na hajzlu někde mezi hovnama. Zatímco to pivo, to prostě je všude a máte to útulný, teplý, vonavý, pečlivě ošetřený to pivo a je to jak Bůh to pivo a všichni to mají rádi a mají rádi pana Hrabala, pivo a pivní kultura, alkoholická kultura.
A tady se do toho nezapletám, ale Hrabal jako alkoholik a pivo jako základ jeho tvorby, bez který by netvořil vůbec tak dobře. Hrabal řekl, že kdyby neměla tu těžkou ránu do hlavy, vlastně zranění lebky na Kladně, po kterým vlastně přešel do Prahy na Spálenou dělat do té třídírny toho starého papíru na Spálenou ulici. Takže by nepsal tak dobře, jo? Že začal psát dobře po tom úrazu. Potom, kdy dostal prostě po hlavě pořádně. A zase, kdyby prostě nechlastal to pivo, tak by taky nepsal tak dobře. Dívám, co psal předtím, jo? Nějaký sračky, nějaký takový ty básničky, které byly úplně vohovně. On si myslel, že bude básník. Básníkem se nikdy nestal, protože on byl prostě vypravěč. A básník šetří slovama, jako šafránem, zatímco on slovama hýřil. On slovama se čepířil jako ten pav, tím pavým prostě ocasem, tím peřím. Takže to byl prostě monologista a žvanil a pro něho tím formátem samozřejmě je beletrie, próza, nikoli poezie. No a nakonec ta próza má samozřejmě blíž k životu, že jo? Když nějaká vznešená poezie, která opravdu vybírá ty slova, třeba i do minimalismu jako haiku, tak takhle lidi nemluví. Lidi prostě žvaní. Lidi si nedávají tak pozor, že by volili slova. Takže ten přirozený jazyk, ten everyday, every fucking day language, ten ordinary jazyk, ten obyčejný, každodenní, přirozený jazyk, to je prostě něco jiného. To je próza. To je próza. Samozřejmě, ale on má... Jo, je to proza, ale jsou to krátké repliky. Spíš jak na divadle, že jo? Ty něco řekneš, já odpovím. Já ti do toho skočím, ty si na něco vzpomeneš, já zapomenu, na co jsem chtěl říct, protože ty mi do toho skočíš. Takže já zapomenu. Tak to je takový interaktivnější, zatímco on to má jako ty monology. V tom jsou to ty pábitele, jo? Říkám, začal to Švejk. Pokračuje Hrabalův Hanťa a Stříček Pepin. Vnitřní monolog Hanti, vnější monolog Pepina. No a zakončují to experimentální prózy Hrabala, kdy celý román je jedna věta a ještě ty věty v tom jsou, ty jednoduché věty v tom složitém souvětí nejsou ani oddělený od sebe čárkama, takže opravdu je to jak ten vypravěč, který posilněný pivem na jeden nádech mluví, aby mu do toho nikdo neskočil a musí mluvit zajímavě, musí si to přikrášlovat, musí pábit, svádět nás, aby jsme mu stáli za to, že ho budeme tak dlouho poslouchat a budeme mu věnovat prostě svůj čas a budeme u toho piva poslouchat jeho. Zvolíme si právě jeho jako starý gramofon, jako starý rádio a vlastně strávíme čas s ním. Jo? On se nám vnucuje a když je dobrý vypravěč, tak se nám opravdu vnutí, on se nám podbízí, on vlastně bojuje o tu naši pozornost, protože taky, že jo? Jsou dvě možnosti, nebo tři možnosti, že jo? Že ho nebudeme poslouchat vůbec, že mu budeme skákat do řeči a že ho poslouchat budeme, ale jenom tak pasivně. A nejvyšší level je, že ho budeme poslouchat a fakt nás to zaujme a fakt se nám dostane po tu kůži a opravdu budeme z toho nadšení. Že nás opravdu svede. Že nás opravdu opije rohlíkem. Opije naší vlastní mateřštinou, protože jako páv, když předvádí svůj ocas, opravdu předvede ten jazyk český, jako Bohumil Hrabal, formalista jazyka českého, předvede ho v plný parádě a ukáže, jak vládne tím jazykem, jak ho plně ovládá. Jak ten stroj jazyk, jak ten automat jazyk, tu řeč mluvenou a pak i psanou, dokáže plně ovládnout, plně využít, aby nás svedl, aby vlastně byl optimistou a ukázal nám svět v růžových barvách, a byli jsme nadšení a řičeli jsme radostí a blahem, samozřejmě podpořeno pivní pěnou a pivem. Aby jsme vlastně si ten život nalakovali na růžovo a byli jsme v pohodě. A pak přichází ty depky, že jo, ty kocoviny, ta stinná stránka chlastu, přichází ty sebevražedné myšlenky, proto je ten Hrabal bipolární. Manik a pak depresák. To je jasný. No. A já tady jdu Karlínem. Vybral jsem si od ateliéru jako nejbližší rovinatou a relativně klidnou čtvrť, samozřejmě Karlín, že jo. A tak je tady hluk, když tou hlavní ulicí je furt jezdí ty šaliny. No, každopádně mířím k Libni, k Hrabalově Libni. K Libni, která už tam není, protože to je zbouraný, ale není to zbouraný všechno, jo.
jak tam ten hrabal smutně seděl v té libni a bába říkala, pane hrabal, proč jste tak smutný? A on říká, no protože ta hrabal, protože ta libeň, která tady byla, už tady dávno není. Tak to samozřejmě není pravda. Jako něco je zbouraný, něco zůstalo. Změnili se to trochu ty osadníci, že už tam nejsou ti čeští plebejci, ale je tam hodně Romů, Ukrajinců, Vietnamců, Aziatů. Ale socky zůstaly, nezaměstnaní přibyli a tak dále, a tak dále. Chcánky přibyly. Je to mnohem jakoby víc prochcaná čtvrť asi, než byla předtím. No. Každopádně bavme se o tom formalismu toho jazyka. Že to je strhující mechanismus. Mechané je stroj. Strhující mechanismus toho jazyka. Ten hrabal v tom prostě jede. A on nás vede, on nás pábí a my jedeme v tom jazyce s ním a najednou fakt vidíme to kouzlo vlastní mateřštiny, kterou to kouzlo jsme si ani pořádně nikdy neuvědomili. My jsme to brali, ten jazyk, jako prostředek k dorozumění, ke komunikaci. A najednou ten jazyk vidíme jako drogu. Možná silnější než pivo samo. Možná opojnější než ten etanol alkohol. Jako drogu, která nás může konejšit, uklidnit a vzbuzovat nás nadšení. Protože ty banální prostě příhody z dětství a zážitky v hrabalově podání, tedy díky té formě českého jazyka, kterou on si osvojil perfektně, najednou ty banální historky ztrácí svou banálnost a stávají se z toho fascinující události. A může za to čeština, může za to jazyk. Čeština bujará a hýřivá, která opravdu nešetří slovem. Hrabal není lakomej na slovo, že jo? Naopak. Samozřejmě, když těch slov je moc, tak to prostě nudí a ubíjí, jo? Že on vykládá prostě naprosto nahodilý prostě svévolný kraviny, jo? A ještě se holedbá, on má to ego, že jo? Ukazuje, jakou má paměť, jak nic nezapomněl, jak všechno ví, jak ví ty věci z první republiky, jak ví ty věci ze starého světa, které nás v podstatě už nezajímají, že jo? Jak ví ty věci z doby minulé a jak je starominec a chtěl by to vrátit a zakonzervovat, což nejde, protože je starý dědek a tak to chce konzervovat, samozřejmě. Přesně myslí, že za našich mladých let to bylo lepší, protože on byl lepší, byl mladý, plný energie, že jo, a tak dále. To je banální. A je to úděl a osud každého z nás. No nás už možná ne, protože přijde ta umělá inteligence, ta nás snad omladí. Každopádně, když to takhle vlastně o tom uvažujeme a přemýšlíme, vidíme, jak ten... Najednou ten jazyk do prdele vidíme, že to fakt není jenom pouhý prostředek, ale může to být cíl naší komunikace. Že to je opravdu sebereflexivita jazyka. Jak je to lartismus, umění pro umění, toho Oscara Wilda a dalších, tak tohle může být jazyk pro jazyk. Zauzlený, nebo zaciklený jazyk, který opravdu je tady pro sebe samého. Že to není jazyk, který chce něco sdělit, nějaký obsah zprávy, obsah sdělení, nějaký význam, smysl. Nechce nic předat, ale zní jen, aby zněl. Už to je ten cíl, jo? Už to je to ono. To žvanění, to tlachání, to je to ono. Už to stačí. Tady je manipulační jízda, tramvaj. Přední osmička. A tady nějaký jeřáby. Jmenuje se pták jeřáb podle stroje jeřábu, anebo naopak. No. A když se na to podíváme dál, tak kdyby to ten Foucault měl, nebo Derrida, nebo Deleuze, ti poststrukturalisté, proč post? No, protože viděli vývoj těch struktur. Že to neměli jako Claude Lévi-Strauss, který antropolog sociální, nebo předtím Ferdinand de Saussure, což byl vlastně lingvista švýcarský, který to vůbec nastolil, ten strukturalismus ve Švýcarsku, v knize Kurs obecné lingvistiky, tak oni to viděli jako poststrukturalisticky, to znamená viděli vývoj a změnu těch struktur, viděli to historický dějinný hledisko struktur, jak se vyvíjí, mění, zanikají, viděli tam epistemický zlomy mezi jednotlivýma epistémama, tedy různýma stylama myšlení, jak to měl Michel Foucault ve Slovech a věcech. A tak dále, tak dále. A oni viděli, ten Derrida by si s tím hrozně pohrál, jako Deleuze by tam u toho hrabala viděla tu strojovitost toho jazyka. A že to jsou vlastně stroje nejenom touhy, ale stroje slasti, ty jeho jazykové hrátky. Stroje, které produkují naši touhu, ale produkují taky naši slast. A opravdu, často nemusíte pít pivo, abyste mohli být opojení pivem jako hrabal, protože pivem je pro nás čtenáře hrabala hrabal sám. Je to literární pivo, literární opojení,
skrze hrabalovské pábení. No a to by tam viděl Gilles Deleuze. A Jacques Derrida by tam zase viděl to odkládání smyslu a významu, tu nepřítomnost toho smyslu, to, jak to pořád nekonečně teče, a pořád tam chybí ten finální, konečný, poslední význam, smysl, pořád tam jakoby se to odsouvá, je tam ten odklad, ta distance a ta nepřítomnost toho konečného rozuzlení, a vlastně díky tomu to pořád jako jede, že furt čekáme na to rozuzlení, na tu pointu, a on Hrabal jako vypravěč nás jako napíná, ale zároveň cesta je cíl, že jo? My si už užíváme jakoby to vyprávění. Možná v tomhle nejgeniálněji to má v tom Obsluhoval jsem anglického krále. Protože tam je to vlastně ten běh toho jednoho života od toho kluka až do stáří. Ale to je takový docela standardní, jo, v tomhle. To není nějak inovativní v tomhle, jo. To je takový... To je jakoby běžná věc, že v ich formě vyprávíme, jak jsem začal jako malý kluk a pak jsem pokračoval až jako do starého dětka, že jo. Tak to zase... Možná v tomhle to vlastně je docela káká, tedy dost konvenční, tenhle ten zrovna konkrétní román. Možná víc jsou právě ty interní vnitřní monology Hanťovi a externí vnější monology strýce Pepina, který prostě to fakt řve do světa, ty slova, jo? Že ten Hanťa to má v sobě, tu příliš hlučnou samotu, ten vnitřní monolog, který v něm jako ta ponorná říčka teče a nekonečně bublá a vře. Zatímco ten strýček Pepin to řve na hlas. Jako nekonečný proud slov, který opravdu jsou absurdní, až dadaistický, až jako Samuel Beckett, to prostě absurdní, absurdní divadlo, absurdní drama. Ale vlastně on si v tom libuje. A on nás strhává a svádí a on to řve, jako v tom podání toho Hanzlíka v těch postřižinách. On to řve. A už vůbec nejde ani o... Jo, tam to je krásně vidět, že nejde o ten význam těch slov, ale o samotný ten zvuk. To je ta náda yoga, to je yoga zvuku, to je meditační cvičení zvuku. Náda je asi v sanskrtu, zřejmě, zvuk. Že opravdu ten Francin to nemůže poslouchat a říká, ať už tak neřve, mě z toho bolí hlava, mě z toho třeští hlava. Tam je to představenstvo, ta správní rada toho pivovaru v Nymburce. A oni říkají, kdo to tady tak, bože, kdo to tady tak strašně řve? A to řve ten Pepin. Že už nejde ani vlastně o to, co říká, ale jak to říká, že vlastně to řve. A úplně má tu radost, tu životní sílu, která se projevuje právě v tom řevu. Řevu toho strýčka Pepina. Ten jeho elan vital, ten jeho životní elán, ta jeho vitalita, ta jeho životní síla, energie, prostě se projevuje právě skrze ten jazyk. On to vyřvává do světa. Vyřvává, řve. Pro Boha, kdo tady tak strašně řve? Říká ten, myslím, Petr Čepek, že jo? Ten jeden z členů toho představenstva pivovaru v Nymburku. No a my vidíme, že teda jazyk není jenom jako prostředek života, ale jazyk může být život sám. Jazyk, forma pábení, způsob pábení může být způsob života. Jak říká Martin Heidegger, básnický bydlí člověk. Člověk bydlí vlastně skrze ty básně, skrze to básnění. Tak to je přesně, přesně Hrabal, jo. Pábitelsky bydlí člověk. Pábitelsky, jako pábitel. Skrze právě formu řeči. Takové řeči vlastně, která je flirtující, která je flirtovní, která je cool, která je básnická, která je nová, že to není jenom vyprázdněná frazeologie, plná jazykových klišé a kýčů a frází, ale je to básnivá řeč, pábitelská, kdy vznikají nové spojení, nové originální metafory. Básnicky bydlí člověk, to je ono. Tohle vlastně vyšel jako pozdní Heidegger u nás, jako sbírka jeho pozdních esejů, potom se udělal Kehre, obrat, zjistil, že smysl bytí nezjistí tím, že bude analyzovat člověka a jeho způsob existence, jeho Dasein, tedy tu bytí, tady bytí, zde bytí, ale že po tom svém obratu Kehre bude analyzovat řeči těch největších básníků, protože právě v té jejich řeči plné neočekávaných božských metafor se občas projeví bytí a jeho smysl.
Že se neprojeví prostě jenom v každodenním životě každého člověka, ale spíš se projeví v řeči obdařených básníků, který opravdu vládli řečí a spíš řeč vládla jimi, protože oni se nechali jaksi prostoupit tou řečí, jako básníci se jakoby sloužili té řeči a takovýhle ti básníci v podstatě jako byli nástroji toho bytí a analýzou těch jejich básní se Martin Heidegger snaží dobrat a dobírá se smyslu bytí. A o tohle se vlastně snaží ne tak reflektovaně, ne tak vědomně i Hrabal, jo. Že básnicky bydlí člověk, to je ono, jo. Pábitelsky bydlí člověk. Tím, že pábí a jeho způsob je pábení. Ten, kdo pábí, je pábitel a to, co dělá, je pábení a jeho způsobem je pábení. A ten, kdo pábí, je pábitel. To je vlastně básník. Jo, v heideggerovské terminologii je to básník, Hrabal tomu říká pábitel. Básník ne tím, že by psal nutně básně, ale že se vyjadřuje básnicky. A to dělá dneska i Tyler Durden, že jo. Praha má vždycky svý básníky a dneska největším básníkem Prahy je samozřejmě Tyler Durden, který za napadení žen je zavřen v ochranné léčbě v Bohnicích. Dostal podmínku, vyvázal naštěstí s podmínkou. No a, ale musí tam být. Že ten největší básník Prahy je teď aktuálně v psychiatrické léčebně v Bohnicích. Povinně soudem nařízená ochranná léčba. No a ten zase jeho mazivem a jeho energií je piko, pervitin, párno. A proti tomu Hrabal měl to pivo. Básnicky bydlí člověk. A ta hlavní z esejů, tam toho Martina Heideggera, je esej, která se jmenuje Řeč. Řeč. A v téhle eseji on ukazuje, že to je řeč sama, která mluví. Když my trpělivě nasloucháme a když se necháme řečí pokořit, máme trpělivý naslouchání a pak ta řeč nás vezme a vede si nás sama. A tím se někdy, když v těch nejlepších básních, se pak může projevit smysl bytí, smysl toho, že tady vůbec jsme, že máme tu vlastnost bytí, že to bytí, ta existence má mnoho, že jo, forem, stromy, lidi a tak. A tak a tak. No. Má taky formy pábitelské a básnivé a bla, bla, bla. No, to podstatné tady teda je to, že básnicky bydlí člověk. Básnicky bydlí člověk. Pábitelsky bydlí člověk. Že ta řeč není pouhý prostředek komunikace, ale je něčím mnohem víc. A to ten Hrabal využívá. Ale neměli bychom to asi přeceňovat. Řeč je nakonec pořád jenom řeč. Pořád jenom zvuky. A možná si z toho právě Hrabal dělá prdel, když ten Pepin tam prostě jenom boha pustě a boha prázdně řve v tom Nymburku, v tom pivováru a řve a řičí jako kdejaký cigán a opilec a Hrabal sám jistě taky, když se napil. Prostě tam boha pustě jenom řve. A to může lidi srát a může vás z toho bolet hlava jako Francina. A přece jenom všimněte si, že ta řeč je s námi v pořád, jo? Že když skončí řev opilců a cigošů, začne řeč ve vás, ten vnitřní monolog. Vnitřní dialog, který vedete sami ze sebou. Začnou vaše vnitřní samomluvy, že ta řeč nás jako neopouští. Máme tady možnost jednak mindfulness, snažit se tu řeč někdy zpomalit a pozorovat, být víc bdělý k tomu, co, jaký myšlenky přichází. Pak tady máme tu další, to s ním souvisí asi i, možnost být víc básníky, básnivými a víc tu řeč pojmout pábitelsko-básnivě. Pábitelsko-básnicky. A to je ta druhá možnost, která je taky jako dobrá, jako přebásnit si ty klišé mentální, které v nás jsou, jaký obsedantní, obsesivní, nutkavý, neurotický, psychotický bludy a básničky, které ten stroj vašeho mozku vede pořád dokola a zacykleně. A je to ta ruminace, to mentální přežvikování,
mentální hluk a je to to overthinkování, to přehnané myšlení furt dokola, zacyklené. A místo toho můžou přijít novější a zajímavější metafory, básně a pábení. Ty svět uchopíme v básních jinak. A to je další, poslední možná, bo co dneska zmíním, už se mi nechce. A je to ještě taky jako dobrý říct, že Hrabal ukazuje, jakou má člověk moc, jako jo, že každý může být pábitel a pábitel ten svět spábí. A může si spábit krásný svět. A nakonec všichni chceme žít v krásném světě. A když to nejde, tak si ho aspoň spábíme. A když spábíme dost dlouho, tak tomu uvěříme my i lidi kolem. Tomu se říká ideologie, to je nějaké dogmatické podobě, až sektářský, myšlení, vymytý mozky, brainwashingy. A v té mírnější podobě se tomu říká pábení. Že opravdu my ten svět pak vidíme líp, krásnější. Což je fajn, ne? Znamená, máme moc, jakoby je opravdu banálně řečeno, každý si můžeme stát pábitelem, jo? Každý můžeme najednou ten svět si spábit, jako ten Hrabal a Francin. No Francin moc ne, spíš Pepin a Hanťa. Můžeme ovlivňovat ten tok těch našich myšlenek, tu ponornou říčku našeho vnitřního monologu i našeho vnějšího monologu, to řičení, Pepinovo řičení, nebo Hanťovo tiché mumlání v příležučné samotě, můžeme ovlivnit a spábit si to nějak básnicky, heideggerovsky, aby zajímavějším způsobem. Že každý z nás se může stát Hanťou, mudrcem, starým Laoce, anebo Pepinem a používat tu řeč jako bujarým, dětským, hravým způsobem. Asi tak. Asi tolik, pane Hrabale. Hezké narozeniny, 110. Zdravím téměř z Libně. Tady jdu přes Invalidovnu a za chvilku začíná Libeň.